části, to bylo v rámci modernizace. Bohužel orgán ochrany přírody magistrátu města Pardubic uložil náhradní výsadbu ve velikosti stromů 16-18, což je spíše do městského prostředí. Měli jsme obrovské problémy s vyvracením stromů. Souviselo to i s tím, že zhotovitel technické služby města Pardubic při kulování stromů, přestože norma říká, že kůl by měl být 50 cm v zemi, takže některé kůly šly vytáhnout ručně, byly to pouze 20 cm v zemi. Dle materiálu se dostáváme do úseku, kde byl takzvaný druhý projekt z operačního programu životního prostředí, úseku Slatiňany Zaječice. Tam bylo vysázeno nějakých 231 stromů. Tam úplná náhrada stávajících jabloní za habry. Bohužel v rámci projednávání tohoto projektu jsme byli agenturou ochrany přírody a krajiny donuceni tyto habry nahradit třešní ptačkou a ponechat řadu stromů jako na dožití. Bohužel ty stromy nebo stávající jabloně z větší části jsou s nějakými defekty, takže ta životnost tady nebude moc dlouhá. Osobně jsem přesvědčen, že mělo naopak dojít k tomu, že měly být odstraněny a ponechány maximálně jednotlivé stromy a spíše mělo dojít k úplné obnově tohoto stromořadí. V tomto úseku nejsme úplně v souladu s normou, ale na většině úseku jsme dle mého názoru v rozumné vzdálenosti od silnice. Já si myslím, že to máme tak 4 metry zhruba, nebo necelé 4 metry, ale norma nám říká, že bychom měli sázet, bo pevná překážka by neměla být blíže jak 4,5 metrů, to znamená, že v ideálním míře bychom měli sázet tak 5 metrů od zpevněné části vozovky. Takže úplně ty nejstarší stromy, tak přibližně z roku 1920, jsou jabloně a ty jabloně jsou v odrůdové skladbě, která se v té době hodně vysazovala. Takže jsou tady nádherné plody hvězdnaté renety, které se těší každoročně i na výstavu, protože ty plody jsou nádherné a dělají na všech výstavách takovou jako dobrou ozdobu. Ano, děkuji za slovo. Ale máme tady spousty koženáčů, jako kmínovou renetu, boskopské, parkerovo a další. Potom tyto výsadby, které potom namrzly, tak z části byly nahrazeny novou výsadbou a u té tady stojíme. Byly to výsadby vysokokmenů hrušní a my tady právě stojíme u české odrůdy, který se říká muškatelka šedá. Máte to v těch propozicích, protože takováhle álej se v České republice nedochovala a muškatelka šedá je docela vzácný strom, i když český a původní. Tady ty aleje nebyly kaštanové, nebyly tvořené jírovcem, ale byly tvořené topoly. Takže v historických materiálech, které nám kdysi vás dával pan Kastelán Bušta, jsme s úžasem zjistili, že to nebyly kastanen aleje, ale linden aleje. A jedna podstatná věc, tím, že původně to byl jeden rod, jeden majetek a po roce 45, kdy došlo k zestátnění, se tady objevilo několik státních organizací, tak na tom původním majetku v podstatě dneska hospodaří několikero subjektů. Státní památkový úřad, ústav, to je zámek, Národní hřebčín a my jako Lesy České republiky plus další případné subjekty město. Když se podíváte kolem sebe, abych dál dlouho nemluvil, tak vidíte celou řadu jírovců, které mají velkou spoustu defektů. Tohle by vám lépe popsal kolega pan Kindl. Poprosil bych vás, až budeme projíždět dál, abyste si toho všímali, protože tento stav z mého pohledu, z pohledu zástupce, správce nebo vlastníka státních majetků, je poměrně složitý, diskutabilní a pro město, které je vlastníkem těchto pozemků, v podstatě od zámeckého parku sem ta cesta je městská, tak je významně rizikový. My se dneska musíme vejít do dimenzí zákona o lesích, zákona o ochraně přírody krajiny, předpisů zákony, které upravují výsadby podél lesní cestní sítě, případně veřejné sítě cestní.
zákonů, které ovlivňují památkovou péči a podobně. Tak tady řada těch alejových výsadeb by byla tvořena tak, že byla kombinací například lípy a jírovce, případně dubu jírovce a podobně. Z velké části tady byly vykáceny zejména jírovce, jejichž zdravotní stav byl podstatně horší než v případě těch lip. A předpokládáme v rámci projektu, které mimo jiné Lesy České republiky řeší, že bude docházet k nějakému dalšímu obnovování těch alejí, pokud možno v průběhu 2 let. Teď vyjíždíme do vlastní slavické oplocené obory, kde ty cesty jsou lemovány výsadbami různého stáří a různé kvality. A tady vlastně v tom aktuálním projektu, který vlastně už vlastně se zpracovává, tak se tyto stromy sešily, perspektivní budou ošetřeny, ty neperspektivní vlastně v této době už jsou povětšinou skáceny a bude, počítá se v tom projektu s výsadbou cirka 6 v oboře přibližně 600 nových stromů a v celém projektu i mimo oboru se počítá s tisícovkou nových stromů. Tady na malé ploše je právě vidět, jaký přístup k ošetření stromů se lze použít ve volné ploše, kde není riziko, že to způsobí nějaké zranění nebo poškození majetku. Ty duby roztroušené v pastvině jsou v senescentním stádiu, v tom stádiu rozpadu, a současně jsou hostiteli celé řady organismů, které jsou na ně vázány, a to v současné době těch stromů si ceníme nejvíc jako toho biotopu. Já mám někdy trošku problém s tím, že když o cokoliv žádáme, tak je na nás jakožto na státní lesy koukáno s určitým prizmatem. A ono možná, že kdybychom se tady spolu den nebo dva prošli, tak by si mnozí z vás trošičku poopravili svoje názory, nebo chci tomu alespoň věřit, a budete-li mít někdy možnost se sem dostat. Rádi vám vyjdeme vstříc a je tady opravdu co ještě vidět. Tady jenom upozornění, že na téhletý silnici se realizoval 5. projekt, a to výsadba švestek. Švestky z toho důvodu, že v nedaleké obci je pálenice a dost se tady v tom zaangažoval majitel té pálenice a lidé, co tu žijí, že chtěli, aby měli hezký vstup do obce, charakteristický pro tu pálenici, takže proto švestky. Já říkám, že tohle je konec světa, ta silnice pro nás bude tam končit, i když bude pokračovat dál, ale už nebude v naší správě. Takže je to zase lokalita, kde jsme si dovolili nedodržet ani šířkové parametry zpevněné části vozovky a ani vzdálenosti pevné překážky od pevné části vozovky, ale jsem přesvědčený, že tady ta hustota provozu je taková a ani není že si to můžeme dovolit a ani není předpoklad, že by v budoucnu docházelo k nějakým zásadním změnám v šířkových parametrech. Ten strom je mohutný, ale to dvojí větvení, ty dvě hlavní větve vytvářely určitou nestabilitu, takže už v minulosti tam byla instalována vazba, jedna statická, dvě dynamické, ale měli jsme pocit, že zejména ta statická vazba není úplně dostatečně dimenzovaná a pravá část koruny při pohledu teď potom, jak tu lípu uvidíme, tak byla poměrně značně velká a značně nakloněná, takže zase to proběhla odborná konzultace s několika lidmi. Tak tady ale nebyla ta diskuze nějak složitá, tady se v podstatě všichni, kdo se té diskuze účastnili, v podstatě shodli, že bude nutné tu pravou stranu koruny významně odlehčit a zrevidovat ty vazby. Ukázalo se potom, když se ty vazby opravdu přeinstalovávaly, že ta jedna nebyla dostatečně dimenzovaná, takže teď je tam nová statická vazba, dvě dynamické a pravá část koruny byla významně po obvodu redukcí odlehčena.
Největším problémem této kauzy je množství vlastníků pozemků v této aleji. A v současné době se v aleji nachází množství brouků, netopírů, ptáků, kteří jsou zákonem chráněni. Město Lázně Bohdaneč by rádo alej zachovalo, ale nemůžeme souhlasit s názorem spolku Chráníme stromy, že by mělo být zpátky dosazeno asi 100 až 130 stromů do aleje. V současné době probíhá jednání na úrovni krajské, na úrovni obecní, dá se říct se sousedním starostou z Neratova, se starostkou z Přelovic, se Suskou, s panem inženýrem Vondrkou z rybničního hospodářství. Všichni by rádi tuto situaci řešili a já věřím, že se podaří situaci dořešit ke spokojení všech. A z mého pohledu policie připravila velice rozumný návrh a ten je, aby se tato komunikace, nebo alespoň její část, stala jednopruhovou, obousměrnou s vybudováním výhyben. Ale na to je potřeba zpracovat projekt a proto do té doby, než bude zpracována projektová dokumentace, která by řekla, kde přesně ty výhybny by mohly být, tak odmítáme jakoukoliv náhradní výsadbu, protože v případě, když by bylo potřeba s tou komunikací potom něco dělat, tak by ochránci přírody bránili zase jakýmkoliv zásahu i do nově vysazených stromů. Ten opatovický kanál, kromě jiného, je taky technická památka, která má nějaký technické parametry. Vlastně ten kanál je vyslán jílovým ložem. Na břehu roste několik stromů havarijních, které jsou vykloněné a které při pádu přesáhnou celou šířku silnice, takže to si myslím, že je nebezpečná situace, ohrožující jednak bezpečnost provozu téhle silnice a ohrožuje to i technickou památku. Pakliže dojde k vyvrácení a narušení ty hráze, tak už bude jenom obtížné tu hráz, tu jílovou výstýlku vyspravit.